Dobrý den, tady vás zdravím ze hry Minecraft, točím vánoční speciál. Nachystal jsem si stromeček vánoční, jak můžete vidět. Než rozbalíme si dárky, tak se podíváme tady po okolí. Vidíte, že je to dokonalá rovina, tady je beránek. A co asi teď uděláme? Já se půjdu podívat na dárky, tak začneme tohle. Diamantový meč. Smaragd. Docela hezké dárky. Tohle bude zábava. No, tak. Tady je co? To bude taky zábava. Tady? To už se mi tady ani nevyjde. Můžu pořídit truhnu. Dva truhna. No, strhne jednu malou truhnu. A jeho ti vyjednu tady truhna. Tak. Docela dobré dárky. A můžete se těšit na silvestrovský speciál. Určitě se vám bude líbit. Aspoň teda doufám, že. Protože dal jsem si s tím docela dost práce. Já jsem zapomněl. Já to mám udělat, já si musím vzít normální truhu. Takže to vás hodina jenom půjde. Tak. A to musíme vyhodit. Tak. Kde je tady to? Tady. A takže jsme si vlastně rozbalili dárky. A jak jsem říkal, už bude aj silvestrovský speciál. Tak doufám, že si Vánoce užijete. Hezké Vánoce. Na